Co byste mi poradili, když za 11 minut opouštím své nasielaté roky, nejaké typy a rady na 2 cítku? Šíš, no ja som si týmto prešla pred 2 rokmi a bolo to veľmi zvláštne. Takže ty skurvená děvko. Ty tady budeš práskat na Freda, ty kundo. Teď si popovídáme společně, jo? Ježiši, to bylo taky jednoduchý. Normálně to bylo jednodušší, než jsem si myslel. Prosím tě. Teď si vystup, prosím tě, jo, kočičko. Mířím na tebe tady Glockem 19 od Freda. Máš tam náboj podepsaný Molly. No. Šop, vystup si malinko, linko, prezdivadáč, cukriečok, jasero. Takže, vlez si tamhle do rohu, ty krabici. Dělej. Ja som nič nepovedala na Freda. Sedni si, promluvíme si. To je zbraně, nebo abys neutekla, nebo nestrelím tě. Dělej, počkaj. Áno, pracujem na tom, ale potrpé ma za chvíľu. Čakám. Ďakujem. Dobre. A kde si mám sadnúť? No, kde si? No, jako mohla se otočit ke mně, ale... Kurva, Ježiš, pardon. No, dobrý, odpuštěno. Ty kakos. Já jsem si dával štěptěnku, víš? Dobrý, nechtěl jsem to kurva dělat. To prdele, já na to... dneska. Zalagované, celé to je zalagované. Nevím, jestli zalagované. jsi to ty nebo Radan. Nebo i bříz, protože jsem tě k němu nechtěl dovíst. Ale máme mezi sebou krysu. Kvůli té kryse teďko Fred trčí ve vězení a možná už umřel. Možná má i doživotí. Co říkáš, víš o tom něco? Vydá si mi. Však ja som doslova bola v kóme celý čas. No dobře, a co Radar? Ja neviem, ja som s Radarom nehovorila, čo sa stalo. Ja nechápem, kto by čo, proste, čo? Co se stalo mezi tebou, Kobaltíkem, Fredíkem, Barbím a Radarem? Pár dní zpátky, předtím než jsi spadla do komatu. Co se stalo? Dělej! No, mala som rozlúčku so Slobodou, kde Fred spravil nejaké veci a ja som pritom nevedela, že to je on, pretože mal na sebe masku. A potom ma uniesol a donútil ma postreliť buď jeho alebo Radara. Ale on, keď ma uniesol, tak ma zviazal, začal mi úplne šialené veci hovoriť, ako ma uniesie, ako budem iba jeho, ako ma bude držať proste niekde v pivnici a proste v živote už nevidím vonku a že nikdy nebudem môcť robiť to, čo ma baví a že proste zabije Radara. A zviazal ma a potom proste si dal dole nohavice a otočil ma na brucho a potom prišiel Barbie a Radar. No a jak to skončilo? Povídej, co se pak stalo dál? To určitě takhle neskončilo, že tě prostě vyprcel a přišel Radar a pak si dali pusu a s Bohem. Fred ho chytil pod krk s nožom. A bola tam zbraň na zemi, ktorú som mala chytiť a buď som mohla postreliť Freda, alebo by Fred podrezal Radara a zabil by ho. Preto som zvolila cestu postreliť Freda. No. No, a teď mi vysvětli, co se stalo pak. Potřebovala si Freda a pak jste utekli, jo? Chcela som sa zabiť. Chtěla se zabít, no to jsi měla kurva udělat, vole, ty štětko zastraná. Hele, ne, promiň, Molly, dobrý, ve mně hrajou emoci, promiň. Prosím tě, prostě neber si to úplně špatně, jsem tady jako kamarád, ale jestli jsi byla tak rysa, tak jsem tady jako tvůj nepřítel. Prostě teďko Fred možná umřel, chápeš? Ty jsi ho měla ráda, ne? Měla to ráda, že jo?
Rada je slabé slovo. Dobře, no výborně, to mi ještě víc sedí. Ale prosím tě, ty jsi byla v tom komátu do hajzlu. Takže naposledy jsi viděla radara, když jste utíkali, jo? Takže vy jste utíkali, no dobře. Chudák Myslíš si, že by ona. radar mohl prásknout pana kapitána generála Fredíka, aby vy a všechny nás? Myslíš, že by to zvládl, když on tě unesl, znásilnil, Nesnásilnil ma. Nie, on sa iba to chcel spraviť, ale nespravil to. Proste ja neviem, ja nechápem. A potom som mala taký zvláštny sen v nemocnici, kedy neviem, bolo to zvláštne. Problém. Ja nechápem. Ví to i tvůj taťka. Už jsme se s tím vypovídali. Já jsem prostě musel ověřit, jestli náhodou nejsi ten práskač ty. Dobře, budu ti věřit, že jsi byla v tom komatu teda, takže to si jako nemohla si to být ty. Takže tady prostě zůstává jenom radar. Co si o tom myslíš? Mohl to být radar? Kvůli tomu, že tě unesl? Nie, to by nespravil Fredovi. To by nikdy nespravil. Vole, víš, co udělal Fred tobě? A on tě miloval. Radar. Áno, ja viem, ale proste je to aj moja chyba proste. A čo by šiel aj proti mne? To by nespravil, to by nemohol spraviť Fredovi. A Fred proste mu preplo. Jemu totálne preplo a ja viem, že to on nie je. Viem, že taký naozaj nie je. Dobre, ale Molly. No, to já tě musím zklamat. Já jsem tě jakoby teďko zkoušel, no ale s pravdou ven, není čas, ztrácet čas. Byl to radar, práskl nás všechny, Molly. Prásknul nás. Kvůli tomu teďko Fred, Oblich, King, kdo ještě? A prostě ostatní tady naší, tady ty komandy, prostě jsou teď ve vězení, Molly. Mají minimálně 20 let nebo do životí, Molly. Já chápu, že asi za to jakoby, no, technicky za to můžeš, protože máš frndu, asi sexy kurva. A no, jako prostě, já nevím, asi za to nemůžeš, ale zároveň trošku jo, ale jakoby nevěděla si sama o tom. Ale prostě je to v hajzlu, Molly, je to v hajzlu. Čo? A čo mám robiť? Ja som sa proste prebrala dneska. Proste boli tam dvaja policajti, ktorí sa ma pýtali nejaké veci ohľadom toho, čo sa tam stalo a potom proste stretnem teba a ty mi povieš, že všetci sú úplne v hajzli a že môj tatino proste sedí. Jo, no počkej, no to jsem připomněla. Jo, a radar praskl i tvýho tatina. No tak to, jo, to jsem zapomněl říct. Nie, to nespravil, to by v živote nespravil. No to teda jo, udělal to. On věděl, že kebyže to info spraví. Policajtu. Čo? Od jednoho, máme tam vevnitř jednoho, který nám to pak všechno řekl. Byl to radar. Měl asi 2hodinový výslech, všechno řekl, dal kontakty, řekl, kde máme základnu, řekl, kde bydlíš ty se svým tátou, co tam mají, co tam dělají, kdo všechno, znají jména, znají všechno. Byl to radar, Molly. To znamená, že praskol aj mňa, mojho tatina a moju rodinu. A já si myslím, že to je neprásko, protože tě doopravdy miluje, ale všechny ostatní ano. Popravdě. No, ja som rodina mojho tatina, takže ak praskol jeho, tak praskol mňa. No to je pravda. No to je velká pravda. Preto sa mi to vôbec nezdá, ja nechápem. No teďko máme ale prostě problém, jakoby nevím, jestli v tom jdeš s ním. I tvůj tatino souhlasil, že by si možná i mohla. Že si po celé době se prostě vypadala fakt zvláštně. Prečo sa všetci otáčajú proste proti mne? Možná za to může radar, Molly. Možná za to může on. Ale... Možná on udělal z tebe takovou, jaká jsi. Doslova som proste 4 alebo 3 dní bola úplne mimo. Dnes som sa prebrala. Povedali mi, že som bola 4 dní v kome. A teraz mi proste hovoríš toto? Ako mám sakra vedieť, čo, kto, kde, ako povedal? Prečo by som vôbec niečo hovorila na mojho tatina? Prvé čo, keď som sa zobudila, bolo, že kde mám tatina. Prečo by som niečo robila? Promiň, dobrý, máš pravdu, já jsem zapomněl, že jsi byla v tom komatu, dobře.
Dobře, Molly, takže... teď ti To je iba taká prostě drobnosť. teď ti řeknu jakože se omluvím, ale tohle bylo nutný. Protože představ si, že tvoje rodina, moji kamarádi, naše, jak to říct, prostě skupina, je teď v háji. A musel jsem si doopravdy prošetřit, protože podezřelí byli ty a radar. Takže teďko jsem si tě prolustroval a Molly, bohužel je to radar. Molly, bohužel je to on. Jako říká se mi to blbě, láska je láska, ale je to on, Molly. Je to radar. Jau. Promiň, musel jsem. Takový jsou opatření, Molly. Ale neublížil bych ti doopravdy. I kdybys to byla ty. No skoro som sa pozrela. Neboj, jdeme za tím brýzem. Ale ten taky je divnej. Není divný, prestaň. Ja No, proste Molly. chcem ísť za brizom. Daj ma, choď, prosím, chcem ísť za brizom. Dobře, jdeme.